Ještě abych upozornil, tak všechno, co se tady budeme bavit, nebo o čem se bavíme, tak je to vlastně výzkum, který provádíme s legálními pěstírnami lékařského konopí v Británii, nebo právě se CBD farmami v Dánsku, na Novém Zélandě. A samozřejmě nikoho, abyste věděli, že tohle je CBD prakticky, takže jenom abychom si byli všichni jistí, o čem se bavíme a že tady nebavíme se o žádném ilegálním biznesu. To bylo takové vstupní okénko. A budeme se teď bavit o výzkumu a o trichomech. Ready, Callie? Hi, so a little bit of a background about ourselves. We're working with licensed producers in the UK and internationally. We've been working with farms within Denmark, within Macedonia, within the Channel Islands, and we've been looking at the effective secondary metabolites and the production of these through cultivation stress techniques. We've also been looking at other compounds such as flavonoids, but these are the compounds that are found in those tiny little hairs called trichomes. So we've been doing a lot of work around trichomes. Next slide, please, Mate. Takže ještě přidala nejenom Dánsko, ale i s ostatními farmami vlastně, jak se to jmenuje, ten Lamaňský průplav, tam jsou ty ostrovy, tak tam je taky, tam je výhodu právě v tom, že můžou pěstovat taky, takže tam na těch ostrovech taky. Here we go. So let's have a quick look at the different trichomes that are produced there. These are the tiny little hairs, the glands on the leaves, where all the active ingredients are actually produced, such as the cannabinoids and the terpenes. And there are 6 different types. And this image shows these 6 different types beautifully. That first image, the top left-hand corner, which has got the A on it, this is the unicellular non-glandular trichome. This doesn't produce any of the actual cannabinoids, but produces sequestral terpenes. Along with the second image there, which is a cystole trichome. We've got the third image, which is a capital cystole trichome. And then the one that's of greatest interest to us is this storch trichome, the D image there. And this is where we get the highest productions of the different cannabinoids that we are really interested in. We've then got the other 2, which we've got the simple bulbous trichome, and we've got the complex bulbous trichome. All of interest, all producing very different compounds within them. Next slide then, please. Tak já se jenom zeptám, znáte trichomy, zajímáte se o to nějak, tady někdo něco ví? Víte? Slyšeli jste? Viděli jste? Super. Co vlastně Callie říkala, že ten výzkum, který provádí, vlastně na co se soustředí, je právě zjistit, jak vlastně to pěstování toho konopí pomáhá vlastně znásobit, nebo vůbec, jak můžeme z té květiny dostat víc těch kanabinoidů, které vlastně potřebujeme. A protože se to zkoumalo i právě na tom lékařském konopí, tak celá vlastně ten výzkum probíhal na tom, jak vlastně zvýšit CBD, jak zvýšit THC, jak zvýšit vlastně ty jednotlivé kanabinoidy, které vlastně přináší tady tyhle trichomy. A vlastně jak ovlivnit to pěstování už úplně od toho začátku, aby vlastně pak ten koncový produkt, což je, ať už je to olej, nebo ať už jsou to přímo ty léčebné palety, nebo ta surová hmota, tak aby to mělo už to odpovídající množství těch kanabinoidů, které vlastně třeba ty pacienti konkrétní potřebují pro tu jejich nemoc. A právě ten nejzajímavější z nich, já si ten, co známe všichni nejvíce, to je to Dčko, s tím hlavatovým stonkem, který právě má úplně v sobě ten největší množství těch kanabinoidů, který nás všechny asi tady nejvíc zajímá. Takže Dčko je ten asi, řekl bych, ten nejoblíbenější, který my budeme sledovat a budeme se dále jim zabývat. A to Ečko a Fko, to je teda co? Tady to Ečko a Fko? Pojďme se zeptat. Callie, we have a question for it. Can you repeat? Okay. You mentioned that the D one is the most favorite one, let's say. What about the E and F? Is there any specific purpose, or why do we have them there? Why do we actually... Now we're going to talk about why the actual trichomes and the compounds are produced within the plant.
So each does have their own need for the plant. So the plant produces these in response to some form of stress or a defense mechanism. So each of these 6 different trichomes has their own purpose. Those first 2, for example, those hairs can be spring-loaded. They can have a pressure behind them so that they actually spray the content out. E and F at the moment, they're under a lot of observation to understand their real purpose within them. They can actually develop into D as well. We're just really understanding about those at the moment. Takže vlastně všech těch 6 má na starosti úplně jiný, nebo mají trochu jinou funkci na té rostlině, ale všechny jsou vlastně nějakým způsobem na té rostlině z toho důvodu, aby se mohli tu kytku ochránit. A třeba to Ačko a Bčko, ty právě tady ty vlasové, co vypadá jako vlasy nebo chlupy, tak ty vlastně dokážou vlastně extrahovat nebo sprejovat vlastně ty, dejme tomu nějakou vůni nebo i aby vlastně ochránilo tu kytku před, a to se bude zabývat i dál, před škůdci nebo před nějakým predátorem, když to třeba právě to Ečko a Fko, jak se ptal, tak ty jsou takovou předběžnou fází, které se pak pravděpodobně vyvíjí až do toho Dčka, který je právě takový ten nejznámější tvar, ale že teď to Ečko a Fko jsou nejvíc v tom výzkumu, který provádí, jsou právě zkoumaný, protože zatímco u Ačka a Bčka se ví jasně, že jsou to ty sprejující trichomy, tak u toho Ečka a Fka se úplně neví ten přesný účel, zatímco se ví, že oni se vyvinou v Dčko a pak už je jasný zdroj kanabinoidů, ale v té fázi EF ještě je to teď právě hlavní součástí toho výzkumu. Jdeme dál. So here's an image of the actual anatomy of a trichome, and it breaks down that glandular stalked trichome, breaks it down into the different sections. Takže vlastně vidíme... So we have... Okay. Continue. Go. So we have the stalk where at the top of that stalk, at the base of the actual gland, there are the secretory discs. These are what are known as the disc cells, and are the factories where the actual terpenes and cannabinoids are produced, with the synthesizers produced in there as well, which convert the cannabinoids through the different forms. So we start off with the CBG, and then that is converted to CBC. It can then be converted to THC or CBD, and onto the various different cannabinoids that are then stored within that central metabolic droplet at the top of the actual gland. And this is where the highest concentration of terpenes and cannabinoids are found. Tady vlastně vidíme tu stavbu těch trichomů, kde vlastně všechny ten stonek, vlastně tady ta nahoře, ta buňka nebo ten klobouk houbovej, vlastně má v sobě tu největší koncentraci všech těch kanabinoidů a vlastně je to od toho CBG, které se pak právě přemění do CBC až pak do THC a nebo CBD, tak vlastně to všechno se uchovává v té horní dutině, která je nejbohatší právě na všechny ty kanabinoidy. Otázka? Next slide, please. So this is a beautiful image, and it's one that I've been working to produce at one of the farms. And this shows the biosynthetic pathway of how the differentiation between the cannabinoids and the terpenes occurs. And they're all derived from gerol biphosphate. It can either be converted into CBGA and then further into other cannabinoids, or it can go to be produced the monoterpenes, the very small ones, and then the larger terpenes, the sequestral terpenes, but these are produced in different areas of the disc cells. If you want more information about this, a good reference is a chapter I wrote myself last year on cultivation stress techniques of cannabis sativa and the production of secondary metabolites in a book called The Recent Advances in Science of Cannabis. Please check it out if you want any more information around this. Takže zpátky do chemie, kdo tomuhle rozumí? Nikdo? Koho to zajímá, co tam je napsaný? Nikoho.
Já si dělám srandu. Je vlastně, tohle je ten vlastně znázorněný, ten výzkum, který vlastně Callie dělala právě s těmi farmami a bylo to přesně zaměřený na ten postupný vývoj a vlastně jak se ty kanabidoidy jednotlivý a ty terpeny, vlastně ty monoterpeny, pak ty kanabidoidy vlastně vytvoří na tom listu a jaký to má pak vliv právě na ty jednotlivý pacienty. To vlastně, tohle to bylo zpracované přímo pro jednu farmu v článku vlastně ve studii, který ona dělala s americkými kolegy, který pak se vydal přímo i vlastně v učebnici nebo ve výzkumném knize. Říkám, když to překládám, tak jak kdybych byl hotentot od někud, tak vlastně to vyšlo i právě v té americké knize na univerzitě, kde se tím zabývá mnohem víc věců, a protože v Americe to je už teď samozřejmě legálně, ten trh je tam mnohem víc dál, tak právě ten zájem je o to větší. Takže kdybyste pak měli větší otázky, kdyby vás to zajímalo do detailu, tak určitě můžeme pak zprostředkovat, i Simon by mohl pak třeba vám povykládat o nějakých detailech, nebo pak můžeme udělat přímo nějaký sage s Callie, která vás může tím provést, kdyby to opravdu někoho zajímalo. Nějaký CBD farmy, nebo kdo tady už někde jsou nějaký CBDčkáři, tak to by mohlo být pro vás zajímavý třeba pro právě tu kultivaci toho CBD. A tady to je teda na základě té stresové techniky? Přesně tak. Tady k té chemické reakci dojde na základě stresové techniky. Oni právě používali stresové techniky, aby vyzkoumali právě vliv těch stresových technik na různý vlastně ty chemické změny v Přesně tak. Takže jestli tě pak zajímá víc toho, tak můžeme pak dát privátní session. To bylo super. So what is trichrome density? Well, it's a number of trichromes where all of those compounds we just spoke about are produced in. And obviously with the increased number of trichromes, you're going to get an increased amount of oil produced from that, containing all the compounds of interest. So we've been looking at measuring the trichrome density on a particular area of the leaf and equating that to the amount of oil that plant will produce. And then we've been looking at different cultivation stress techniques, compounds of interest, fertilization regimes, and looking at how that affects that trichrome density and equating that to an increase in oil production. Vlastně na ty stresové techniky vlastně používalo se na x setech vlastně kytek, kde se ve sklenicích vlastně v různých ročních obdobích se pěstovalo a pak se vlastně dělala analýza, kde se používalo pod mikroskopem, se opravdu počítalo počet těch trichomů na tom listu, bylo to opravdu manuálně, pak i systémama počítaný, kolik jich tam je a vlastně hledala se to spojení mezi jaká stresová technika, jaké hnojení, jaké hnojivo znásobí počet těch trichomů na tom listu a jaké pak právě, protože ta četnost těch trichomů na tom listu je přímo úměrná k množství oleje, které se vlastně dá pak z těch listů získat. Tudíž samozřejmě zájem je mít víc trichomů na listě, zájem je samozřejmě pak získat víc oleje a víc těch věcí, které my chceme na konci toho vidět. Takže vlastně ten celý výzkum byl založen na počítání těch trichomů na tom listě. So let's look at some of these compounds. Let's now have a look at terpenes, the smelly compounds. So what are terpenes? They are organic molecules. They're the secondary metabolites produced by many plants, not just cannabis. But they're what are responsible for the smells of plants. You'll be very familiar with terpenes within household detergents and in actual perfumes that you have as well. It's found in many, many things that have aromas, that have those smells, are actually usually terpenes that are produced these. But why do plants produce them? Well, many plants will produce them as a mechanism against attack or defense as well. So they are quite often, these compounds are insecticidal, they're antimicrobial, they're antifungal as well. And they are there to defend the plant or to actually kill anything that is going to attack the plant itself.
Also against herbivores as well. It can cause irritation. You may have yourself rubbed against a plant and found that it's made you very itchy. And this is due to the terpenes in there. And those particular trichomes, as I mentioned earlier, that can have a pressure underneath them and can be spring-loaded and aimed to spray onto you. And are the whole actual design of them is to stop you going near it again because you had allergic reaction to it. There are 5 different types, and the ones that we are really interested in are the mono and sequestral terpenes. Takže terpeny. Terpeny určitě znáte. Jaký je váš nejoblíbenější terpen? Má někdo oblíbený terpen? Je to vůbec něco, co lidi... Super, super. I'm asking about the favorite terpene. Co vlastně tady se dá zase zpátky do nějakého základního pojmu, co je vlastně terpen a proč ta květina ty terpeny má. Tak určitě, jak už jsi zmínil, tak není to jenom právě kanabis, konopí, který terpeny má, ale jsou to všechny ostatní kytky a vlastně všechny vůně, které my pak známe z parfému a z vůní na záchodě a podobně. Všechny ty jsou vlastně ty terpeny, které známe. A ta kytka je má na sobě nejenom ta vůně, která odpuzuje, která má za cílem hlavně odpudit ty škůdce a predátory, které by si chtěli, anebo i lidi, kteří jdou vlastně kolem, aby vlastně se k té kytce už dál znova nepřibližovali, tak právě je to nejenom ta vůně, ale je to samozřejmě i třeba alergická reakce, že vlastně ta kytka právě skrze ty, jak jsem říkal, že to posprejuje, nebo že to vydává tu vůni a vlastně tu sprejuje ten a atakuje zpátky toho nás jako lidi, tak to může být právě ty popáleniny nebo právě alergická reakce a tím ta kytka se brání, aby tam vlastně dál znova nikdo kolem ní nešel, nebo aby se co nejdál od ní, aby mohla dál přežít. Vítejte, pojďte se přidat. Dobrý den. A právě nás budou zajímat ty monoterpeny a ty sesquiterpeny, ty první 2 kategorie. So why are terpenes produced? And I just mentioned a little bit about there. And this diagram shows beautifully. Now, one of the first things is the genetic potential of the plant. If that plant does not have the genetic potential to produce a particular terpene, it will never produce it. So that is number 1. We then look at stresses that the plant is then put under. Now that can be in the form of biotic stress from insects, from animals, from fungal attack, from viruses. And then we've got abiotic stress, which is things like temperature, high temperatures, low temperatures, light and the actual frequency of that. Changes in pH as well can cause this. And different fertilizers can cause the production of different terpenes. As I said, the plant is producing these due to stress, defense and repair as well. And again, more information within the book in the reference on this page as well. Vlastně ty terpeny, které jsou na těch kytkách, vlastně je jasný, že kytka, která nemá ten genetický potenciál, aby ty terpeny měla, tak je zkrátka nikdy mít nebude. Takže to nikdy nepřemluvíme kytku, která by ten genetický potenciál nebo ten původ nemá, aby ty terpeny měla, tak ho nikdy mít nebude. A vlastně ten vliv nebo ten efekt a zvýšení těch terpenů v té květině má za způsobený nejenom, jak jsme se bavili o těch stresových technikách, ale jsou to právě veškerý právě hmyz nebo i viry, které můžou vlastně ovlivňovat ty terpeny v té květině, ale zároveň pak také teplota nebo stáří té květiny nebo samostatné světlo. To všechno má vliv na celkový to množství těch terpenů na té rostliny a vlastně ty stresové techniky vlastně můžou i ty vlivy venkovní, ale ty terpeny zároveň taky pak tu květinu ochraňují, vlastně je tam nějaký takový ten samoopravný mechanismus, který vlastně tu květinu udržuje při životě. Takže, a to je právě spojení zase v tom výzkumu, o kterém se Callie zmiňovala v té knize. And here is a list of the most common terpenes found in cannabis. We're going to go through some of the major ones in a little while. Could you move on to the next slide, please, Nate? The most common and most prevalent terpene found is
myrcene within cannabis and is what is responsible for the kind of earthy clover smells that you will experience. This is one of the most dominant terpenes you find in all cannabis. It's quite a small molecule, only coming in at 136 grams per mole. And it's got quite a low boiling point as well. You find it in many plants, such as hops and fresh mango and lemongrass. But it's also got medicinal properties to it. It's an analgesic, as well as being an anti-inflammatory, as well as an antipsychotic, an antispasmodic, and a muscle relaxant as well as being a sedative. So it's a very good terpene. And as I say, it's what that distinctive one that you tend to smell in all cannabis. Takže myrcen rovná se, když se teď točí to pivo, tak to je pravděpodobně, co cítíme, ten myrcen, což je takový ten klasický konopný terpen, ta vůně, která kanabis, to konopí charakterizuje. A je to molekula, která je vesměs malá, má podvaru kolem 167 stupňů Celsia, ale obsahuje i jiné rostliny, právě třeba jako chmel nebo čerstvé mango. A právě tady tenhle proč je ten proč je ten hlavní, protože má právě ty uklidňující, sedativní účinky, taky to má svalový relaxant, takže právě ten terpen má ty léčebné účinky, právě, které vidíte tady dole. Mimochodem to pivo, které pijeme, je dnes konopné, takže právě proto si vyklidňujeme We are drinking an canna beer, so we already have this and we smell this right now. So excellent, you'll be having plenty of it with it being beer and hops as well. Že právě protože tam je i chmel, takže to je nejenom z toho konopí, ale i z chmele, takže tam toho je spousta, takže budeme na konci úplně všichni v klidu. Nejvíc. Let's move on to the next terpene, limonene, another monoterpene, but a little bit more complex than myrcene. We've got an actual ring structure within this, but it's the same size. It's got a slightly higher boiling point, and this has got kind of more of a citrusy, lemony smell, as the name would suggest. You find it in oranges as well, and junipers, and peppermint, surprisingly, as well. And this has also got medicinal effects to it as well. It's an antidepressant, as well as being an antimicrobial, an antifungal, another antispasmodic. It's got gastroprotective and immunostimulant effects as well. So it's a marvellous molecule itself, limonene, and again, it's one of those where you will find strains that are a lot more lemony in smell. They've got that kind of citrusly undertone to them. Ten oblíbený Tomášův terpen, takže lemonin, který právě je v citronech, v pomerančích, a je to právě ta nakyslá, ta svěží chuť a svěží vůně, kterou taky známe. Je to, a právě ty léčebné účinky je právě antidepresivní, nebo právě jsou to sklidnění bioflory, nebo stimulace imunitního systému. Takže ta molekula je trošku komplikovanější, ale víceméně stejně veliká jako ten předešlý terpen. A pokud bude vás zajímat molekuly a chemie, tak Callie dokonce na svém Instagramu dělá molekulu týdne, kde se zabývá vždycky a vášnivě mluví o strukturách těch molekul. Takže pokud někdo je spíš na chemii a víc... Instagram je Dr Callie Seaman. I just said that you have the molecule of the week, so they all can learn about different molecules every week. So let's go to the other one. So this is ethylene, and this is quite a peppery, spicy, woody kind of smelling terpene. It's a much bigger terpene as well. You can see with its structure, it's a lot more complex. It's a much larger molecule, coming in at 204 grams per mole, and again being much larger. It's a sequesteral terpene, so it's produced in those hair-like structures, those hair-like terpene trichromes, as opposed to the glandular trichromes. It's got a much higher boiling point again, so it's a lot more stable than some of the other kind of terpenes that are produced. You'll find it in plants such as black pepper, Thai basil, and in cloves. And again, it has medicinal properties of anti-inflammatory, antifungal, an antidepressant, and an analgesic as well. It's also antiseptic.
A tohle právě, jak jsme se bavili o těch trichomech Ačko a Bčko, ty vlasatý trichomy, tak ty právě mají v sobě karyofylen, který můžeme vidět právě buď v černém, nebo najdeme ho v černém pepři nebo thajské bazalce a hřebíčku. A zase ten nám pomáhá protizánětlivý nebo antidepresivní analgetické terpen, který je právě karyofylen. And next we have linalool. Now, linalool is quite a floral, quite sweet and citrusy smell. Again, quite simple. Its molecular structure is very similar to that of myrcene. It's one of the monoterpenes. It's bigger than myrcene, but it's still small. But it's got a higher boiling point, again, of 199 degrees Celsius. You find this in plants such as lavender, laurel and mint. But its effects are antipsychotic and antispasmodic. It's got anticonvulsant properties to it as well, so it's anti-epileptic as well as being sedative. Again, another marvellous terpene that's so important. Další extrémně důležitý terpen, který je právě linalool, je to, tak jak vidíte na těch molekulách, tak se neustále zesložiťují a jsou vlastně víc a víc zajímavý. V tom smyslu, že tenhle nám přináší víc ten květnatý, takový ten levandulový, ten svěží a jarní vůni a můžeme ho právě použít, nebo má ty účinky sedativní. Má to právě taky ty antidepresivní analgetické schopnosti, takže zase jeden z nepostradatelných terpenů, který přispívá k tomu celkovému léčebnému vlivu, co právě konopí nám dodává. And the last of the terpenes we're going to take a look at is alpha-pinene. This again is a much smaller molecule. It's one of the monoterpenes, and it's a lot smaller, only coming at 136 grams per mole. Again, its boiling point so is 155, and it's found in things like pine needles and parsley and orange peel as well. It has that distinctive pine wood smell when you're walking through the pine woods and you break one of the branches off. That real distinctive smell, the alpha-pinene that you also kind of you can smell there. And its medicinal effects include anti-inflammatory, antibacterial, as well as being a bronchial dilator and an energy booster as well. So fantastic terpene, and is one of the common ones found within cannabis. A poslední máme tady alfa-pinen, který je vlastně spíš do toho jehličnatého, když jdete do lesa, cítíte čerstvý jehličí, tak to je právě alfa-pinen, který právě můžeme najít jak v tom jehliči, třeba v petrželi nebo v pomerančové kůře. A je to ten rozdíl třeba od těch předešlých, co je zajímavý u těch účinků, je, že to právě posiluje energii. Takže máme tu takový energetický drink v rámci těch terpenů, takže to je právě ten alfa-pinen. Jeden takový důležitých komponentů konopí. Takže to byla... Sorry, I'll just jump in. To byla ta první sekce právě na ty trichomy a ty terpeny. A teď se právě přemístíme do toho výzkumu, který jsme právě prezentovali poprvé už s číslama na Canafestu minulý rok. Takže to pak najdete i v těch letácích, co máte pak na zřídle, a budeme se právě bavit o Triacontanolu. To je jazyková úplně, to pak všichni budete říkat 3krát a pak dostanete od nás dárek, když to řeknete správně. Callie, go for it. No problem. So why have I been talking about these molecules? Obviously they've got medicinal effects and obviously we're interested in them. But tricantanol is a molecule that we are very interested in at Shogun because this is the active ingredient within our Sumo Boost. And we're going to have a look at this molecule and how this affects things like the terpenes and the cannabinoids within the plant. Next slide, please, Mate. Právě tady to spojení k Shogunu, právě ta teorie a vlastně ten celý výzkum, co Callie dělá, je pak právě použit při výrobě našich hnojiv. A právě teď se budeme zajímat tím komponentem Triacontanol, který je obsažen v našem Sumo Active Boost, který je náš boosták, který není jako žádný jiný. Takže teď se budeme věnovat právě tomu. A jaký to má vliv na ty terpeny, takže takhle, jak je to propojení s tou první částí.
So this is the molecule tricantanol. Not very exciting, really. It's just a long chain fatty alcohol. Lots of carbons, lots of oxygens, not lots of oxygens, lots of carbons and hydrogens with an oxygen and a hydrogen at the end, an alcohol. But what is interesting about it, it's a very large molecule. It's coming in at 438 grams per mole. So it's quite a large molecule, but it's found in all plants. It's found on the waxy cuticles on the leaves of all plants, particularly alfalfa. And it's been found as well in high concentrations in beeswax as well. But what is amazing about it is it has stimulatory effects within plants and helps the plant to actually recover from stress. It also helps it to produce extra secondary metabolites, which we've been working on producing hard data around this, and we'll be showing you in the next couple of slides. Naproti tomu, co byla hrozně nadšená z těch předchozích molekul, tak tahle jí přijde docela nudná, protože to je vlastně dlouhý řetěz alkoholu, kde se toho moc neděje. Ale na druhou stranu, čím nudnější, tím lepší právě vliv na samotné konopí, protože vlastně ta molekula se nachází vlastně na všech květinách, na všech listech a na těch vlastně voskových kutikulách na všech květinách. A zároveň se taky nachází ve včelím vosku. A tam je vlastně odkud my ten triacontanol získáváme. A hlavní právě součástí toho výzkumu bylo, jak tady tenhle ten komponent bude ovlivňovat právě ty terpeny a vliv na ty sekundární metabolity, jako je CBD nebo THC ve vašich květinách. So last year we were working with a licensed cultivation facility in the UK and looking at CBD flower and the production of CBD within these plants as well as the terpenes. And we did 3 consecutive runs applying tricantanol either via spraying or via the roots. And we run the actual experiments from April to July in a glass house using flood and drain systems. And we continue to use the same methodology with the same genetics from April to July, July to September, October to January of the same year. And we saw some very, very interesting results. And this graph here demonstrates that. What the first thing jumps out at me is the fact that the first column is the control group. And from April to July, you had the highest production of CBD. And the control group under that, there was a reduction, and at the lowest light levels, as this was done in a greenhouse under natural light, at the lowest concentration of CBD, demonstrating that light and environment has a real big impact on cannabinoid production. So we then looked at the application of tricantanol once during the life cycle of the plant. And then we also looked at being sprayed once and sprayed twice and then applied twice to the roots. And what we actually concluded from the experiments is that 2 applications via the roots had the highest increase in CBD concentration, with between 37 to 42% increase in CBD production with 2 applications via the roots. 1 application via the roots gave a 28 to 37% increase in CBD. We also saw an increase in terpene production as well within these results, but we found that actually foliar application didn't have any real positive effect or significant positive effect in comparison to the control group. Takže máme tady právě ty data, kde to je přesně to, o čem vždycky mluvíme, že máme opravdu důkaz místo slibu na to, že jsme jeli 3 sklizně, které byly provedeny na jaře, od dubna do července, od července do září a pak od října do ledna. A byly to vlastně ty 3 pokusy, kde se ještě to rozdělilo na několik skupin, kde se pěstovalo bez hnojiv, což je tady ta první, ta kontrol skupina. Pak se aplikoval ten triacontanol 1krát přes kořeny, 2krát přes kořeny, pak se sprejoval na listy 1 nebo 2krát. Co se zjistilo, že vlastně to sprejování na ty listy nemělo nějaký signifikantní vliv na množství toho CBD
v květinách nebo v tom konopí. Co bylo zajímavé, první, když se začal jenom s tou kontrolou, s tou skupinou, je, že vlastně tam nejsou žádný hnojeva, není tam ani ten triacontanol a bylo vidět, že vlastně světlo, samotné světlo, což byla jedna z těch technik, které ovlivňují ty sekundární metabolity v květině, byly nejvyšší v tom dubnu do července. Takže tam, kde bylo toho světla úplně nejvíc v tom létě, zapříčinilo to, že toho CBD tam bylo úplně nejvíc. Zatímco když se to pak v tom zima, když se to ve skleníkách, ještě jsem zapomněl říct, že tam bylo opravdu denní světlo, tak ten množství toho CBD nám kleslo výrazně v tom posledním cyklu. Ale co je právě zajímavé, ten Triacontanol nám vlastně dosáhl ty výsledky, které jsou absolutně bombastické, protože když se podíváme hlavně na tu skupinu 2 aplikace přes ten kořen, což je tady tahle stav, vlastně, tak jsme viděli čísla, které zvedly ty sekundární metabolity, to CBD o 37 až 42%. Takže použití vlastně Triacontanol, který je v našem boostu, můžete dosáhnout až o 40% nebo 37 až 42% víc CBD ve vašich květinách. A ovlivňuje to zvýšení obsahu i jiných kanabinů, což bude asi zajímat CBD pěstitele, aby náhodou nepřesáhli legální limit. Jasně. Kelly, so the increase of CBD, and obviously the question here is, does it increase other cannabinoids as well? This question comes from the fact that there is this legal framework where you cannot really have more THC in the plant, but still you want to max out the CBD content. The work we did was on a CBD dominant plant. We did look at other cannabinoids, such as your CBDV. We also looked at CBN. We didn't see any major increase in that. The levels of THC which were found in the plants that we were doing the work on, there was no significant effect on THC. But these were plants that only had up to 0.2% THC in. The effect actually on a THC variety, we don't have hard data on, but what we do know of the actual pathways of which CBD is produced and THC is very, very similar. It's a difference between a CBD synthesase and a THC synthesase. But it is some work we are going to be doing for the future to understand and get hard data on so I can give you facts as opposed to assumptions. Takže vlastně ten výzkum se prováděl na CBD dominantních květinách, kde bylo množství THC 0,2. A vlastně výzkum prokázal, že vlastně ten nárůst opravdu ovlivnil to CBD, ale třeba už komponenty jako CBD-B nebo CBN nemělo, vlastně ten Triacontanol neměl na ně signifikantní vliv, takže tam nebylo prokázané zvětšení těchto složek a stejně taky THC, vlastně množství toho THC se nějak výrazně nezměnilo a opravdu to ovlivňovalo to CBD, pouze v tomhle poměru, jak vám tady ukazuju. Pak taky zmiňovala, že vlastně protože ten výzkum byl v těch licencovaných pěstírnách, kde právě se soustředili na CBD, ale víme, že i u květin, které jsou THC dominantní, tak by to zvýšení probíhalo podobně, ale na to nemáme ty data jako takový, protože tohle byly CBD dominantní květiny. Takže tam ještě zmínila, že že nemají tvrdé data, ale kdyby to testovali na rostlinách, které jsou THC dominantní, tak dost pravděpodobně ten efekt bude stejný. Tak. Protože syntetizace CBD a THC rostlině je tak. na podobném principu. Přesně tak. Takže pokud tady je někdo, kdo má licenci na medicinální rostlinu, tak pravděpodobně s tím může dosáhnout experimentovat a může dosáhnout lepší výsledky. Super, díky moc za doplnění. Nějaká otázka ještě ohledně tohohle? A proč u těchto dvou sloupců předposledních chybí ty data? Ty data to byly právě to sprejování na listy, kde se zjistilo u toho prvního, že to nemá nějaký signifikantní vliv na množství toho CBD a proto u těch dalších, pak už přestali u těch dalších
cyklu, kde jsem byl právě v tom létě a v tom zimě už dál nepokračoval. Takže tam máme jenom jeden, ale vlastně se zjistil, že to nemá cenu dál zkoumat, protože to nikam vlastně nevedlo. Ještě někdo? Let's go. So we also, whilst we were doing this data, we actually examined the physical attributes of the plant as well, not just the chemical profile. We were looking at the height of the plant. The stem diameter we also measured and actually found a significant difference in the increase in the stem diameter of the plants which were had one application of trichomoniol via the roots. We also found that same group had an increase in the number of flower sets as well, which you can see from this graph, with the purple clearly demonstrating there is a higher amount of both flower sets and stem diameter within that group. A tady právě jsme se zabývali nejenom tou chemickou, tím složením CBD, ale tady se koukali na stavbu té květiny a tak jednak na tloušťku stonku, ale pak i na počet květů na rostlině. A jak vidíte tady ty fialové čtverečky, vlastně to je ta aplikace přes ty kořeny, která právě měla ty největší vliv na množství CBD v květině, tak měla i zároveň, a což je určitě spojený s tím, že měla o 12% tlustší stonek, než ta bez hnojiv, nebo když se to aplikovalo jenom sprejováním, a měla o 15% víc květů. Takže nejenom, že vám to zvýší CBD a sekundární metabolity, ale zároveň vám to právě sluští ten stonek a budete mít víc květů na té rostlině. Takže celkový ten výnos je prostě absolutně bomba. Tím sprejováním vypadá, že pohoršíme s tím květím. With spraying, Callie, was it really going? Was it harmful, or was the results are showing a little bit of a decrease there? Was it? What's about that? The actual spray with these, it wasn't significantly different to the control group. So it is on the negative side, but the actual average were not significantly different within the group. They could have been slightly weaker plants. It could have been the actual action of spraying as opposed to no application at all. Midday sun application could have been that, but there was no significant, the statistics did not show that it had a statistically significant negative impact. Takže není to úplně statisticky dokázaný, ten negativní efekt tam není. Bylo to spíš v tom, že ten efekt byl neutrální, nebo nedalo se prokázat pozitivní nebo negativní, a spíš přisuzují právě že to je pod tou hranicí toho kontrolu, teda bez žádné aplikace, tomu, že se to aplikovalo uprostřed dne, takže sluneční žár a ostatní efekty mohly mít právě při tom sprejování vliv na tu, dejme tomu na grafu negativní, ale obecně statisticky neutrální vliv toho sprejování. A dostáváme se na poslední takovou otázku, kterou jsme za Ahmedem měli během týdne častokrát na stole, a to bylo flushovat nebo neflushovat. Takže se zeptám nejdřív tady vás, na jakou stranu se přidáváte, flushing nebo ne? Tak kdo je pro, ať zvedne ruku teď. 2, 4, 6, 8, tak dobře. A je někdo proti? Jeden. Okay, so we have one person against flushing and then majority for flushing. Just so you know. So let's see. I'd like to actually go into what it is we mean by flushing, because I think this is a term that is used quite incorrectly, and what it's used for is very important. So I've given a couple of definitions here of what flushing is, and this is, for me, removing all of the nutrients from the water that you give to the plant. Then the pH is adjusted of that water, and then the runoff, which is put through the plant, is then monitored until it was balanced. Now, people will often do this at the end of the life cycle of the plants, with a preconception that this will remove any nasty chemicals, or that it will improve things like flavour. There is no scientific evidence around this. Now, flushing, if there is a buildup of salts, is very necessary. To remove those actual salts, to wash that media through. If there's been overfeeding, a flushing is required.
But that flushing within the end of the life cycle of the plant is about the plant no longer needing nutrients. It isn't that you're pulling anything out of the plant. What you're doing is being more efficient with your nutrients and not actually oversupplying the nutrients that aren't being taken up anymore and flooding that actual media with them. It then allows you to be able to reuse your media next time. Next slide, please, Mate. Právě co, a to máme i v Británii, flushing je prostě pojem, který můžeme mluvit hodiny a hodiny a mít pak vášnivou diskuzi venku o tom, ale co je právě, co vždycky Callie se snaží mít právě v tom svém, i na Instagramu, nebo když má právě přednášky, tak se snaží spíš lidi edukovat o tom, co ten flushing přímo té květině dodává. A spíš se tak snaží jako vymítit ten mýty ohledně toho, co ten flushing třeba té kytce může způsobit. Takže je to opravdu ten odstranění všech těch živin z té vody a opravdu vyčištění toho vodného roztoku, aby v té poslední fázi, kdy ta květina už žádné hnojiva stejně nejenom nepotřebuje, ale už nebude ani absorbovat. Takže vlastně jsou tam dvě věci. Nejenom, že vlastně vyčistíte, upravíte to pH, vlastně můžete vlastně tu květinu připravit na tu sklizeň, ale jednak tím taky ušetříte peníze a svoje hnojiva, protože když lidi na konci v této fázi hnojiva používají, tak květina je stejně už absorbovat nebude, tudíž Callie nabádá, že ten flushing je právě dobrý v tom, že nejenom, že vám to ušetří peníze, ale zároveň to pomůže té květině k té sklizni. A co další ten mýtus, asi bych tak řekl, že spousta lidí pak říká, že právě tím výplachem se ztratí z té kytky chuť že to ta květina nebo ty plody pak něco ztratí z toho, což není pravda, protože to vyplachování na ten samostatný sklizení nemá žádný vliv. Je to opravdu ukončení toho cyklu, toho růstu a je to něco, co vám třeba pak umožní i znovu zrecyklovat to médium, v kterém pěstujete, tak právě to vyplachování připraví to médium už na ten další cyklus. So why are you flushing? Fact or fiction? A fact, to remove salt build-up in the media, or to stress the plant out as well, that you're starving it as such, so that the plant will then actually put all of its last bits of energy into flower set production, to actually reuse the media again, or to correct for a nutrient problem. Fiction is that it removes nasty chemicals from the actual flower sets, the buds. If you've applied nasty chemicals and they're in the buds, they're staying in there. You're not pulling them out by flushing. It isn't going to miraculously come out of the roots because you're flushing it. To produce a cleaner product, again, it's all about the actual taste you're getting. It's more about the environment you're growing in and what you've exposed that plant to, as opposed to a week's flushing at the end. Now, the improving in taste could be due to a stress technique, that you're stressing the plant so that it produces more terpenes in response to that. So improving taste isn't necessarily a fiction thing, but if you think that a particular plant tastes a particular way because it hasn't been flushed, that is fiction. What we would recommend at Shogun is to use something like Dragon Force, which stresses the plant. What that does is it increases the amount of sulfur that the plant is exposed to, which is a death signal to the plant. And it's kind of mimicking autumn occurring. So when all of the leaves fall off of the plant, all of the other plants surrounding, there's an increase in sulfur, reducing bacteria, which increases the sulfur levels around that root zone. That is a signal to the plant to finish, to give its last little bits of energy into those flower sets to produce more resin, which can then collect pollen and then be fertilized and produce seeds. The actual flushing mechanism isn't about pulling anything out of the plant. It is about correcting what's happening around the root zone. That's where my end comes from it. I'm interested to know what everybody else thinks. Thank you very much for listening to my talk today. If you've got any questions, please feel free to ask them. Takže vlastně ty fakta, jak jsem říkal, je to vlastně opravdu to odplaví ty soli, která se nahromadila dole v tom pěstebním substrátu. Taky zároveň ten flushing stresuje tu květinu, takže ta opravdu se začne soustředit a pušovat všechno do těch palic, do těch květů.
a vlastně pomůže vám to pak právě zrecyklovat to médium. Ale právě asi ten mýtus je pro mě takový nejzajímavější, protože tam je to právě v tom, že spousta lidí si myslí, že když to na konci propláchne, že odstraní všechny škodlivé látky z té kytky, což právě Callie říkala, pokud jste do toho nějaké škodlivé látky během toho pěstování dali, ty už jsou v těch květech a žádný flushing vám nic z těch květů nevypláchne, protože flushing se opravdu děje jenom v kořenech a co už je v těch květech zůstává. Stejně taky ten čistší produkt, ten zase, jakým způsobem pěstujete, jaká je ta vaše pěstební ten stan, nebo vůbec jak pěstujete, ovlivňuje celou dobu vlastně kvalitu a čistotu toho produktu. Poslední týden na flushing vám nic nevyčistí, ani nezlepší. A stejně tak ta chuť. Spousta lidí říká, že právě propláchnutí zlepší chuť. Zmiňovala, že to není úplně mýtus, který by říkala, že ne, ale právě tento vypláchnutí, už že to stresuje tu rostlinu, tak právě ten stres může mít vliv na množství těch terpenů a tudíž třeba zintenzivnější tu chuť jako takovou, ale spíš, když se bavíme o zlepšení nebo intenzitě chuti, jsou dvě různé věci. Zlepšení, rozhodně vám to, pokud chcete dosáhnout lepší chutě, tak to není, je to třeba zintenzivnější tu chuť jako takovou. Takže ten mýtus je právě v tom, kde jsou, a ta diskuze pak právě se generuje od lidí, kteří právě častokrát jsou na této straně nebo na této straně, a pak je právě ten největší diskuze o tom, jestli flush nebo ne. My v Shogunu flushing doporučujeme, je to i v těch našich pěstebních kalendářích, takže máme tam poslední týden, kde se používá jenom voda, takže flushinga. A pokud chcete, a právě tohle je už konec prezentace, děkuji za pozornost a bude ráda, když budete chtít někdo mít opravdu otázky, tak máme tady Simona, který je právě z Callie. Já bych řekl, že Callie je taková máma Shogunu, taková jako gejša naše, a Simon je takovej táta, protože to vytvořili spolu, takový samuraj, který vlastně vytvořili Shogun dohromady. Takže otázky určitě jsou tady oba dva pro vás. Simon je tady fyzicky, pokud někdo chce mluvit přímo s Callie, tak já vám ji propojím přes mobil, můžete se pokecat s ní. Pokud chcete, já vám budu klidně překládat angličtinu, pokud někdo se bojí, určitě dejte si pivo. Pojďte, dejte si víc piva a já jsem pak od toho, abych vám tady... Přesně tak. Máme tady pro vás i pak dárky, máme tady pro vás vzorky. Já vám děkuji za pozornost, Callie děkuji za pozornost a pojďte opravdu, pokud máte otázky. Já bych chtěl jenom dodat, až skončí tady diskuze, tak jste zváni na grill, venku se grilluje, takže dejte si pivo, ubalte si cigaretu. Tak, přesně tak. A dobře se bavte. Díky moc. Takže máte někdo rovnou teď otázku, když máme ano? Já bych chtěl možná jeden doplň, na co si Shogun potažmo Callie myslí o nějakém flushi během pěstebního cyklu. Prostě typicky třeba teda akvatika má, myslím, jako ve svém pěstebním plánu, že těch flushů se dělá víc. Dva flashe, no, před přepínáním, pak jednou v kejtu, ty mají dva flashe. So the question is here, and that's for both of you guys. So what is your opinion about flushing in the middle of, I think, Terra Aquatica? Ale co než ještě do vstupu, ale podle mě to tam mají, protože to mají jako hydrosystém, jak samý. A spíš si myslím, že to mají právě kvůli ocelování těm systémům. Oni mají svůj clean, kterým to jako doporučují flushovat. To není čistá voda, ale je tam psané jako clean. So the question is flushing through the growing process, and apparently Terra Aquatica has the hydro system recommendation to flush in the middle as well. What is your opinion and what is your recommendation in this regard? For me, it would depend on the genetics of the plant. So if it's a plant that can tolerate high salt or not, certain chemovars will won't tolerate high salt levels, so will require a flushing halfway through. The media as well, and I will be monitoring your runoff, what's actually coming out of that before actually flushing to find out what the demand of the plant is at that point in time, as opposed to religiously flushing regardless. Would you like to add anything to that, Simon? I think that last point was the most important point. I think a lot of people kind of, when they say halfway through, that kind of correlates with the fact that the nutrient requirements go down at that point. So
So with certain mediums you tend to get a spike at that point, which is why people say flush halfway through, because you do get a spike in the salt content. But again, I don't think it's necessary as long as it's expected, you manage it, you don't need to do it. So it very much depends if it's kind of reactive to to an issue, or you can avoid it if it's managed well. Right. Takže právě oba dva se shodli na tom, že vlastně ten flushing uprostřed není potřeba, pokud vlastně manažer vlastně roste vám ta květina a vlastně soustředíte. Vidíte, že pokračuje v pohodě, nemusíte jako podle Bible říkají propláchnout, musím propláchnout a prostě bez toho to nepůjde. Je to opravdu o monitoringu té vaší kytky a toho vašeho prostředí. Co říkají je hodně taky, co záleží na genetice. Jsou rostliny, které právě mají vyšší toleranci vůči vyšším objemu solí, které by právě třeba pak to propláchnutí i uvítaly, ale v tom, dejme tomu v tom laickém, v tom obecném a hlavně v tom hlavním takovém doporučení od nás je, že pokud vidíte, že ta kytka si nepotřebuje, roste vám krásně, žádný flushing vlastně není potřeba, je to takové. A to znamená, co by byl jako podle nich nějaký aspekt k tomu, abych to měl propláchnout? So, what would be the signal for the grower to see? Okay, I need to flush in the middle. What would be the reaction? How can I tell that I need to flush in the middle? What, as in a manifestation in the plant? Yeah. Is there any symptom that will tell me, well, it's a good time to flush in the middle? Well, it depends if you're starting to see something kind of manifest in the plant. Generally, you tend to see kind of a uniform yellowing on the medium to lower leaves just underneath the flowering tops. Sometimes you might get some yellowing right on the top of the plant as well. So they tend to be kind of what manifests if things start to, And that's because of the salt content? Yeah, it's generally because of the salt content. So it could be that one of the nutrients becomes toxic, okay, which inhibits the uptake of something else, or if the overall salt content just gets too concentrated that it limits water uptake, which then that prevents the plant from being able to cool itself effectively. Takže vlastně žloutnutí listů těsně pod vlastně květem by mohlo být signalizace toho, že právě bude potřeba propláchnout, a to právě proto, že tam je velmi silná koncentrace těch solí, které blokují té květině příjem těch hnojiv, anebo i samostatný příjem vody právě do té květiny, takže právě začnou vám žloutnout ty květy ty listy pod těma květama a to by právě nabádalo k tomu propláchnout a zbavit se tady těchhle z těch nakupených solí právě v tom roztoku. Aha, tak, well, he needs that, exactly. So this is bad. Any other question? Máš nějaká jiná otázka? Hraje nějakou roli teplota té vody? Třeba jsem slyšel, že ledová voda je nejlepší pro ten flushing. Okay. Is there any temperature of the water for flushing? I mean, now is temperature influencing the way how flushing is done, or is there an impact on the plant? Ice water can make more stress to the plants. Indeed. Yeah, so that I agree. So like in the UK, it's we call it bag appeal. Smell and look, and you tend to find that once we use certainly colder water, some people manage it through reducing the air temperature as well, but obviously that brings out kind of a purple coloration in the plant. So yes, it's kind of quite effective for that appeal. When we've actually harvested, so you'll get some purpling or some other colours that come out. Okay, takže teď jak bych to přeložil tohle, back appeal. Jak vám vypadá, jaký máte vzhled v tom finále? Kolik třešní, tolik vyšní. Takže asi tak. A je to vlastně, říká právě, jak tady kolega říkal, že studená voda právě může způsobit to, že vlastně vám začne fialovět víc do takového toho fialova ty koncové květy, což zase může zkrásnit ten plod a vlastně zpříjemnit tu vizuální stránku té sklizně. A je to právě, že někteří to dělají nejenom že studenou vodou, ale se začnou snižovat i teplotu toho grow roomu, takže tím pádem zase ta teplota, ten stres vlastně začne nám nabíhat do těch fialových tónů a fialových barev, což zkrásní
ty višně? Co znamená studená Studená. So what is cold water? Is it 20, jako v počtu jako stupňů jako? Is it 25 or what is cold water? Is it -5 or? Oh no. It's not water anymore. -5 is ice. Yeah, it's just solid then. I mean, ideally, I would say you want to be aiming around at 18 degrees C, so you're preventing any kind of microbial growth, encouraging things like Fusarium. Around about 21 degrees, you can encourage Fusarium, and higher than that, you can start cooking the roots. As I say, cooking, you can cause more problems. Obviously, the warmer the water, the better the salts will dissolve. Right. But that if you're maintaining that kind of temperature that you're actually feeding to the roots, around about 18 degrees C is what I would recommend, no higher than 21. Yeah, Callie, I think you were talking about something else to somebody else at the time. They're actually talking about using cold water, you know, at the final stages, you know, to kind of bring out some purpose. Oh, as a shock? As a shock, yeah. So there was kind of, I think they were more alluding to the fact, what would the temperature be, you know, to produce that type of shock at the end? Oh, you'd be wanting, I would say, around about 10 degrees in order to do that. Takže 10 stupňů. 10stupňová voda bude mít ten efekt, že to udělá ten šok té květině a začne vám vlastně přidávat ty fialové odstíny a vlastně, že to půjde pak do toho fialová. Takže, ale normálně pak, co Callie ještě zmiňovala, vlastně během toho pěstování udržovat tu teplotu mezi 18, nebo ideálně 18 stupňů a rozhodně ne více jak 21. Ale tak ten šok té studené vody, tak je to v podstatě není vůbec pozitivní, to jenom prostě přidá jakoby na té fialové barvě, ne? Nebo prostě, že to bude super mám fialový květ, ale květka dostala šílený šok, ne? Nebo... So, okay, interesting. So, yes, the shock that is produced by this 10 degree water will bring the purple appeal, but is that shock harmful to the plant? Am I going to have a nice purple flower, but it's going to not be as good in the quality? Yeah, so this is it. Sometimes there is a trade-off between yield and quality. Right. And they actually have an inverse relationship. So what I would say is that most of the biomass is put on by the end of kind of week 6, week 7. Okay, so you've got the biomass in the plant at that stage. So any stress techniques should be done, you know, just prior to harvest. So that kind of last week, it could be kind of, you know, it could be a shock of the temperature of the water. It could be a gradual reduction of the air temperature. It could be some kind of water stress that you put the plant under at the end. Or it could be, I mean, the one thing about kind of flushing is that generally if you reduce the nitrogen content below a certain level, okay, that actually stimulates cannabinoid production. So there's different ways to do it, but you want to make sure you do it after week 6, week 7, because that's when the biomass will put on. Takže spíš na to, že vlastně ten šok je právě v tom flushingu, což úplně vlastně předsklizní, ale vlastně neměl by se ten šok, ale je to právě, jak jsi říkal, mezi kvalitou a vzhledem. Takže tam je otázka, čeho chce grower docílit, ale nemělo by to být určitě, že na konci budou fialový, krásný, ale nebyl ten bez žádné, vlastně ta kvalita by tam rozhodně měla pořád být. A právě je to průběh toho pěstování je důležitý, kde vlastně ta hmotnost hlavní a vlastně ta největší úrodnost se tvoří během toho 6. 7. týdne toho kvetení. Proto, když jsou tam ty různý stresové techniky, které přichází až potom a měly by vždycky být až potom a těsně před tou sklizní, by neměly nikdy srazit tu kvalitu úplně na dno. Vždycky to je jenom, dejme tomu, dodání té estetické stránky, nebo a to může být právě buď ta voda, nebo lidi snižují množství toho dusíku, který taky může stresovat tu květinu. Vlastně ona se soustředí potom a vlastně vyrábí jak tu kvalitu, tak i ten je to vlastně balans mezi tím, co ten jednotlivý grower chce dosáhnout. To říkal mezi 6. a 7. týdnem platí to třeba, to bude určitě jiný pro takový ty samonakvétací semínka, tak to já nevím, třeba to má 10 týdnů celkově, tak já 8. týden třeba. So with autoflower, obviously 6th and 7th week is for, let's say, normal plant, but when it's autoflower, the total cycle is 10 weeks. When is the maximum mass being increased? Like you said, 6th and 7th week is when it's produced, the biomass is produced. With autoflower, what is the week?
there? You'll probably want to go back another week. So fifth or sixth? Yeah, there's no kind of prescription with it, you know, because I would probably go back to probably fifth, sixth, and just have a play with it, because you know they're all slightly different. So there's no like you have to do this on this day, do that on that day. So yeah, just have a play. But I would definitely kind of move back. And so the stressing would be obviously just at the end, but this biomass is fifth or sixth day. That's it. So whenever you know, if it is an overall 10-week cycle, you know, I would be probably looking to kind of provide some more stress techniques, maybe 10 days, 7 days before you're due to harvest. Takže je to u těch autosemínek, tam vlastně, když je ten cyklus celý 10 týdnů, tak by ta hlavní biomasa, která, jak jsme zmiňovali, 6 až 7 týdnů, tak by se říká 5. a 6. by to bylo u těch autosemínek, kdy ten stres, jakýkoliv stres, který vypisovali v tom posledním týdnu, tak by říkal opravdu 7 dní před, a už jedno, jak ten cyklus je dlouhý. A samozřejmě záleží taky na tom, nedá se to úplně předepsat jako takhle následně do tohle, záleží zase na genetice, záleží jak ten cyklus, ale když chcete stresovat tu kytku, tak těch 7 dní před sklizní. A ten auto je 5 až 6 týdnů. Ještě nějaká otázka? Jenom tomu flaši možná. Co já jsem pochopil, tak úplně není jako žádoucí asi zalít, dejme tomu pěstujeme v země, tak zalít to tak, abych tu rostlinu utopil, aby tím proteklo nějaké množství vody a pak ten substrát zůstal několik dnů, udusil pořady. Ale spíš jde o to, že upravím pH vody, které je vyšší, a v tu chvíli se ty sody rozpustí při vyšším, mají vyšší pH a v tu chvíli jsou pro rostlinu nedostupné. Že takhle jako funguje flush. So there is a specific example of flushing in soil, and Tomáš said that the theory is that that basically flushing in soil, it shouldn't be that you pour just liters of water that basically block or just flood the system or the soil with water. So basically that will just block the roots and just flood them. So he said increasing pH would be the solution of the soil flushing, that it increases pH will then make those salts and everything unavailable to the plant. Therefore, in a way, a different type of flushing. Is that something that's correct, or is that a solution? Yes, I mean soil's kind of more complex. It kind of has surface electrical charges, so it actually hangs on to some of the nutrients. So regardless of kind of flushing through, it can kind of still hang on. So that is a good point. Vary the pH and kind of release that kind of attraction. There's some other things that I'm looking at. One thing in particular at the moment, which is maybe a future product development, but it's using something called polymaleic acid, which could actually act as kind of could actually release the nutrients from the surface charges. So, but that's right. It does hang on to the nutrients. It definitely behaves differently to hydroponic growing mediums and coir. Takže určitě Tomáš správně, že vlastně u té hlíny i přes flushing, když se to propláchne, tak ta hlína, jak už je, že to je komplexní médium, tak vlastně na sobě drží ty soli. Přesto kdybyste proplachovali chcete, tak to pořád na sobě udrží, tudíž zvýšení toho pH vlastně rozpustí nebo zlomí tu vazbu mezi těma jednotlivými molekulama, vlastně pomůže propláchnout tu hlínu líp. Takže určitě to, jak jsi říkal, to je správně. Což tak další věc, na kterém zase pracuje Simon, je právě zkoumání té zeminy, jak vlastně tady tu vazbu těch molekul té soli v té zemině rozvázat, aniž by vlastně člověk musel vlastně jít do té pH, změnit toho pH. A je to, what's the acid called? Polymaleic. Tady ta kyselina, která by měla právě, to zkoumá on, jak by právě mohla rozpustit tady tu vazbu a pomohla vlastně growerům o to víc právě v té poslední fázi toho pěstování. Ještě někdo? Samozřejmě, ano, tam se nadechoval někdo. Bych se zeptat na ještě jednou ten research s tím CBD obsahem. Já jsem tam viděl, jestli to ukázal, tak v tom tady ta control group a ten root 1 grad, tak ten April až July vypadají úplně stejně.
Tady tyhle ty modrý dva první sloupečky. Ty první dva. Jo, přesně tak. A ta první by měla být ta aplikace toho. Tady to je dokonce nižší, ne? No, tak jsem se chtěl zeptat, čím jakoby vysvětlujete tu stabilitu v tom modrém tom a potom ten nárůst toho oranžového. So Callie, we have a question regarding the CBD content and the difference between group 1, 2 and 3, and especially with the first set, which was in between April and July, where the blue column has basically a group, and group 1, which is the control, and the root application ones, and the spray ones. You see that the blue column is basically the same, and in its spraying it actually decreases. So what is the reason behind that, and why is it only in the April-July harvest? You're muted. The light intensity we also recorded during each of these periods, and strangely enough we found that July to September was lower in light intensity than it was the April to July. Now we believe that it was to do with the actual fact that it was being sprayed, and it was the negative effect of this spraying that occurred as opposed to the compound itself. The control group wasn't sprayed with just water, which would have allowed us to be able to see if it was the actual effect of spraying and the high light intensity which caused this drop, or if it was the actual compound itself. Now, the fact that the root application caused an increase suggests that it's not the tricantanol causing the negative effect, it's the actual spraying and the method of application. Že vlastně v tom dubnu až červenci byla mnohem větší intenzita světla, takže bylo mnohem víc slunce. A vlastně, když se podíváme na tom, kde se to nehnojilo vůbec, tak vlastně to zapříčinilo, že vlastně to CBD tam byla jenom voda, že vlastně ten obsah byl největší, protože bylo nejvíc slunce. Zatímco pak právě v tom červenci až září už toho bylo méně, tak to šlo dolů. A tady ten rozdíl mezi tím až tady to, že to šlo i dolů, což byla ta sprejovaná jednou, tam právě bylo zajímavé, že se snažili získat, jestli to byl ten triacontanol jako takový, nebo jestli to je ta technika toho, jak se to používá. Právě proto, že se zvedalo oproti tomu nehnojnému, se zvedal ten obsah toho CBD v tom použití při té kořenové aplikaci, tak naznačuje, že to nebyl ten triacontanol, ale že to byl právě ten způsob, jak se to aplikovalo, protože s větším sluncem to bez hnojení bylo nahoře a s tou aplikací právě na listy nahoru to mělo negativní impact, takže to bylo spíš ta aplikace, která měla ten negativní vliv, než ten samotný prvek toho triacontanolu. No ale když se podíval na ty první dvě skupiny, tak vlastně při tom nejlepším světle ten triak moc nepomohne. Ty modrý se moc ten byl sloupečky první, jo. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli to teda pomáhá, když jakoby má menší světlo, tak jestli to takhle jakoby... Tam bohužel my nemůžeme porovnat to ještě s tím, protože když vlastně se v tom dubnu a v červenci, jak vidíš to dvojitý aplikace na ty kořeny, tam se to nedělalo, protože se vlastně zjistilo až při tom druhém cyklu, že vlastně že zkusili, pojďme to aplikovat dvakrát, jak je to bude mít vliv na to CBD jako takový, takže a tam právě je úplně ten největší právě ten zásah na to množství, takže bohužel tam nemůžeme úplně srovnat, kdybychom to v tom dubnu, kde to světlo bylo, jo, abychom mohli srovnat, tam to nemáme, ale zeptám se na with the April-July, Callie, on group control, group 1, and group 2, where the difference between the amount of CBD is very minimal. Is that because of the light, or how come that tricantanol didn't have that impact in the root application in the group 2 where it was applied once, and we are still comparing the control group and the group 2, and the difference is very minimal in between these two? Yes, it is very minimal between those two, and this is why we repeated it several times of the year. So there's obviously going to be extremes within each of those groups.
I think that's kind of the answer to the question there. Je to právě, že to, když to viděli poprvé vlastně v tom prvním cyklu, tak právě pak se snažili, vlastně to vyvinulo v to, že zkoušeli to dvakrát a ten první cyklus začal vlastně vykopnout všechny ty různé jiné aplikace, které se pak zkoušely, nebo se právě přestaly zkoušet, protože se dvakrát sprejovalo jenom jednou a pak už se to vlastně nepoužívalo dál, takže tam není úplně jako ten, jak se chceš asi zeptat, proč to není takový vliv. To byla vlastně ta první sklizeň a vlastně se pak zjistilo, celková ta studie ukázala, že to má vlastně ty dvoj aplikace přes kořen má ten největší vliv, ať už to je vlastně, to je napříč všema těma cyklama, takže ročníma obdobíma. Díky. A tahle studie byla teda ve skleníku? Ve skleníku. Takže pak, jestli chcete přímo pro vaše, jestli máte přímo konkrétně třeba pro vaše, jestli máte CBD pěstí, no tak můžeme pak určitě přímo nějaké detaily třeba i s vašima kytkama. My máme právě experty, můžeme třeba klidně se bavit přímo pak konkrétně s vaším, co přímo bude zajímat vás, takže není to problém. Jste říkali, že jste to sprejovali přes den? Jo, bylo to. It was sprayed during the day, right? That's why it was negative at some in the group 3, because it was sprayed during the day. Correct, yeah. Jo. A přes noc jste to nezkoušeli? The question is, was there an idea to spray during the night, so there is not an impact of the sun on the application? With this being such a large farm, it was more convincing when they could actually perform this, not some. Whereas somebody who is a closet cultivator or has a smaller, have a lot more time to be able to do this. When you're working with a large commercial operation, there has to again be that compromise between time of being able to do this, and this was just a reason that we actually gave to why that could have been the issue. And can you just, in ballparks, how big it was? So how many plants were in the growth? So people have an idea what each large. Each group, we had 24 plants per group. And the farm is how big is the farm in is it thousands of plants or? Yes, yeah. So the actual farm, they can do up to. At the moment, 5,000 plants. So it's not what you would call absolutely massive, but it's bigger than a small cultivation within someone's bedroom. Že to vlastně bylo z důvodu, ne, že by to nenapadlo, protože mají 5,000 kytek v tom skleníku, tak to bylo spíš o tom, jak i to zmanagovat ten výzkum v téhle komerční instituci, která samozřejmě nebylo to výzkumný centrum, ale bylo to dělané právě ve spolupráci s nima, takže proto to bylo přes den. To bylo asi takové jako, jak využít spíš lidi a prostor a čas a všechno. Ještě někdo? Tak já děkuji moc, já si myslím, že to můžeme, let's finish here and we'll do a specific questions face to face if needed. So thanks a lot, Callie. Thanks a lot. A když budete chtít mít další otázky, tak máme tady Simona, který pak vám může pomoct přímo s vašima problémama, s vašima otázkama. Takže díky moc a pojďme na ten grill a pojďme na to pivo a hezký večer a díky moc a vítejte v Shogun Planu, takže vítejte. Let's go. Thanks a lot, Callie. Thanks a lot.